Takže v tomto případě tu sérii Blue Jackets uvidíme i nadále. Jackets si tedy připisují 4. výhru v řadě. Naopak Chicago, co se týče porážek, tak si připisuje 5. porážku v řadě za sebou. A je teď na trenérovi Vršilovi, aby nějak dokázal svůj tým vyvést z této krize. Samozřejmě to je prostě hokej, někomu se daří, někomu se nedaří, ale tady si myslím, že si asi mohl vyškrábat vlasy dodát, protože tohle byla fakt velká příležitost, která by znamenala srovnání, ale to je hokej, srovnání nepřišlo, naopak padl gól do prázdné branky, Charlie Coyle dal hat-trick a tedy Columbus Blue Jackets porazil svého soupeře z Chicago.